Ještě jednou dobrý den. Mý hodnocení je takový, že jsme sem, a není to kliše, přijeli opravdu pro 3 body, nebo byl to náš cíl. Myslím si, že první poločas byl téměř plně v naší režii. Jsme si tam vytvářeli vlastně hodně nebezpečný situace, jak pressingový, tak i gólový. Myslím, že jsme tentokrát byli velmi produktivní, že jsme vlastně kromě té hnedka jsme měli úvodu gólovku, ale neproměnili jsme ji, ale nějak nás to, musím říct, úplně nevykolejilo a dokázali jsme střelit ty další branky. Trošku nás chladilo to, že vlastně přímé i první střely nebo ohrožení brány vlastně jsme inkasovali, ale to jsme asi v poslední době docela zvyklí a samozřejmě nám to dalo komfortní náskok do druhého poločasu 4-1, ale věděli jsme, že to není hotový. My v tuhle chvíli bojujeme, já to říkám, my nebojujeme se soupeřem, my jsme nehráli proti Zlínu, my jsme hráli sami proti sobě druhý poločas a samozřejmě ta tíha toho utkání a toho, že to bylo blízko a ty hráči už nevyhráli dlouho, tak si myslím, že se na tom podepsala, ale musím říct, že i Zlín podal zlepšený výkon ve druhém poločase, vytvořil si tam, musím říct, 3-4 velmi zajímavé příležitosti, tam nás podržel vlastně brankář Valeš. Tím pádem jsme to pořád drželi vlastně na nějaký komfortní náskok a dohráli jsme to, ale určitě to nebylo dohraný tak v klidu, jak bych si představoval, ale té výhry si vážím a děkuju hráčům za to, jak to odmakali, protože určitě tam nebyl nikdo, kdo by to utkání odchodil a takhle by se ty utkání měly hrát, ale samozřejmě říkám, vynikající první poločas a výhrady k tomu druhému. Děkuju za hodnocení a dám prostor vašim dotazům. Dobrý den. Sázeli jste na to, že Bohemia neprohrávají se Zlínem. Já jsem o té bilanci, že prostě Zlín není schopný porazit Bohemians. Tak teďka jsem tam na to odpovídal televizi. Já se přiznám, že úplně na statistiky nevěřím, ale možná na nich něco bude, protože zase před Pardubicema nám každý podsouval, že s Pardubicema prohráváme, což se potvrdilo, že vlastně 3x jsme letos prohráli s Pardubicema. Zase myslím si, že to trošku mohlo mít i vliv, abych byl upřímnej na tu psychiku, že i z těch hráčů jsem cítil, že si věřili na to, že tady umějí hrát, že se jim tady hraje dobře a že to byla jedna z motivací, kterou jsme do toho utkání jako použili a samozřejmě jsme na tuhle strunu trošku hráli, ale nikdy si nemůžete být jistý. Já musím říct, že nás trošku vyděsil ten výkon Zlína s Teplicema, který hráli jako, musím říct, vynikající zápas, takže možná se to potkalo, že domácí to trošku ukolíbalo, takový jednoznačný vítězství, že nás trošku možná i podcenili a naopak u nás se potkala taková ta zvýšená motivace a podařený vstup do utkání a v kombinaci s čím o těm mluvil, že jsme dali vlastně strašně rychle 2 branky a to samozřejmě s těma domácíma otřáslo a ono se vám pak hraje blbě, když prostě prohráváte. Děkuju. Zeptám se na tu situaci v tabulce, protože pomohli jste si o jedno místo, ale furt je to jako kritický, tak jak berete ty třeba výsledky dnešní, Pardubice vyhráli? Já to popravdě jako neřeším, není to kliše, nic nepočítám, nic nesleduju, nefandím v druhé lize nikomu, nefandím v první lize nikomu, fandím nám. A myslím si, že když 2x vyhrajeme, tak se zachráníme bez ohledu na to na kohokoliv. To je náš cíl. Takže my jediné, co můžeme udělat a co můžeme ovlivnit a na co máme energii věnovat našemu týmu. Pokud podle mě vyhráme tyhle 2 utkání, tak se 100% zachráníme. A i pokud je nevyhráme, tak pořád bude čekat baráž a v té, když jednou vyhráme a jednou remizujeme, tak se zachráníme taky. Takže co mě na tom uklidňuje, to, že to máme ve svých rukách. A vždycky, když si budu v životě vybrat situaci, tak radši to budu mít ve svých rukách, než kalkulovat s někým, že tam někdo bude hrát. Takže já to z toho hlediska nevidím negativně, vidím to pozitivně, že nejsme odkázaný na někoho a na nějaký propočty. Takže takhle to já vidím.